Že? No a dneska píšem svými rozmnožování na pohyb. Píšte z něčeho. Takže vidíte, že ta věková rostlinka je poměrně dlouhá a ne, až dole, ještě, ono to kořeny by mělo ještě dole. Tohle je vlastně celá ta lodyžka. To hnědé, to jsou odumřelé lístky. A to zelené, to je, že jo, mladá rostlinka. A ty máš to, tak to máš to. Juhu, aspoň nás tam bude líst. Ale hele. Tak, v minulém testu já dopadl. Můžeme zvednout? Nechce. To připadá jako umí. Tak, prosím vás, ještě pan Žistříček To je úplně. a pan Šustr. My jsme dělali ten pracovní list, že jste si měli vybrat list, květ, stonek, měli jste napsat. Když jste to nedodělali, tak jste odjeli pryč, takže dodáte Rádio, příště. Ještě Filip, protože vy jste byli v pátě, to dělat. Tak, nestít, kořen, list a stonek. Můžu to rozdat? To bylo úplně. Drahozávod. 2. Jezdinský 2. Špacák 2. Solotek 2. 2. Vícala 2. Krejčíková 2. Nevíte číslo? Lenka Zapátová 2. Vojce 3.
Jara 3, Leo 2, Luba 2, Tomáš 2, Ráďa 2, Míša 3, Jary 3, Jirka Olšman 3, Jonáš 2, Míša 2, Kristýna 2, Pavel 3, Tobias 2 a Patrik 3. To se nám budeme zapisovat, až budeme si psát všechny 3, až budeme napsaný všechny 3. Tak, první otázka zněla. Kořen je nejčastěji, to jsme měli na 100% dobře. Na podzemní část rostlin. Jakou funkci má kořen? Upevňuje. Neskotkuje. Zakotvuje. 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 A sbírá živiny. Zakotvuje. Upevňuje, zakotvuje. To jste většinou věděli, ale pak tam byla. Čerpá z půdy vodu, čerpá vodu a minerální látky. To bylo maximální odpověď. Protože on přijímá vodu. Kdyby měl jenom vodu, tak by nemohl růst. Musí ještě přijímat minerální látky. Kořeny dělíme na hlavní kořeny s postranními a kořeny svazčité. Kořenová čepička a kořenové vlásky, to je stavba kořenů. Které rostliny se ukládají zásobní látky. Zásobní látka uberkve. To je prvosejka. To je Petriklíč. Kde by měla zásobní látky jako podle typu stoupu rozdělujeme rostliny. To jste taky měli většinou dobře. Jablony a dřeviny.